Svobodné umění šermířské, tak jak jej popisuje Zygmunt Winter ve své publikaci Řemeslnictvo a živnosti 16. věku v Čechách. Další živnost pro zábavu obecnou bylo šermířstvo či fechtérství. Platilo za svobodné umění. Co do umění lišili se fechtéři dvojí. Fedr fechtéři, kteří šermovali rapírem, a Markusové, kteří šermovali šermířskými meči. Celý dokonalý mistr byl jen ten, který uměl obojí který na veřejné škole vydržel všecky zbraně. Jen takový mohl jiné učit. Živnost šermířů nebyla u mravokárných vrstevníků vážena. Veleslavín v politii tlumočil i názory, jež platili v Němcích. Praví o slávě prázdné, že spolu s šermířským Aneb divadlem pomíjí nemajíc na sobě nic vážnosti a poctivosti hodného. Byla v tom odsudku nedůslednost. Šlechtici a jejich synkové i měšťanští lidé a řemeslníci v 16. století téměř zvášní učili se šermu. A ten, kdo je učil, byl fechtýř a často věru jen potulný fechtýř. V Praze od starodávna bylo pořádání šermířské školy, to jest veřejného cvičení, a představení divadelního v rukou cechu nožířského. Nožíři najímali na to odborného fechtýře od Péra a meče a při veřejné škole měli odpovědnost a dohled. Na venkově občas objevil se fechtíř toulavý, sám nebo s tovaryši. A s dovolením vrchnosti, pánské nebo městské, zahájil obyčejně na radhouze šermířskou školu. Takto víme o škole provozované roku 1575 v pondělí svatodušní na place zámku v Jindřichově Hradci. A potom o škole roku 1581 na Radchouze tamtéž na pražskou školu nožířů hrnuli se v době Rudolfově nesnáze tím, že přibývalo živnostenských fechtýřů, z nichž někteří byli usazeni v panských domech, kde učili. Ti a jiní toulaví osmělovali se, bez zřetele na právo nožířů, držeti v hospodách školy, čili hry v nedělské dni. Proto roku 1597 cech nožířů vymohl si od konšelů nové uznání starého monopolu, a vydal pravidla školy šermířské. V důvodech k monopolu konšele uznávají, že mnozí zahalčiví lidé odinut do měst Pražských vcházejí s tím úmyslem, aby školy šermířské držely a z nich živnost měli. Avšak mimo to zahalčivý život po šenkovních domích vedou. Více k všetečnosti a nočním toulkám jsou a odtud mnohé pohoršení, různice, sekání a mordové často pocházejí. A jak do pořádku zapsání budou, tak po pořádku jednu neděli Federfechter a druhou Markus takovou školu, aby drželi. Který by školu držeti měl a chtěl, povinen přijít k starším nožířům je, aby s ním vstoupili do městské rady za dovolenou, a nožíři pak určí hodinu školy. Uvedení šermířů v registr je zárodek cechu šermířského. Neboť jakmile šermíři k nímž čím dál tím víc přibíhalo řemeslníků, zanechavších řemesla, emancipovali se od cechu nožířského. Již tím stali se samostatnou organizací, které scházelo jen potvrzení vládní. A toho nabili praští fechtíři roku 1607. A druhým císařským majestátem roku 1608 byla jim stvrzena statuta, která obsali dle fechtířských statut ve Frankfurtě nad Mohanem Platných. Titul cechu zněl Mistři a tovaristvo svobodných šermířů od Péra. Později sluli jako Vladický pořádek svobodných šermířů od Péra. Na čele cechu byl náčelník a čtyři hejtmané. Kdo chtěl být fechtířem od Péra, musel být i na škole zkoušen a od hejtmana pak začlena uznán. Cizí fechtíři snažívali se o to, aby se stali členy pražské organizace, která měla brzo vyhlas za hranicemi ale i ti byli nuceni podniknouti průby o hlavní či generální škole, konané v staroměstské rychtě po svaté vítě po dní. Beze zkoušky zapsání byli jen fechtíři staří a známí ode dvorů knížecích a panských. K hlavní škole svatovícké dostavovali se zdaleka široka Markusové jakožto protivná strana a s těmi zápasili ti fedrfechtířové, kteří chtěli být i mistry meče, tedy celými hotovými šermíři jimž pak jediným dle Rudolfova majestátu příslušelo právo zahajovat i školu šermířskou kdekoli po celé německé říši, kamž chodili za fechtem. Kdo neobstál v souboji s Markusem, směl se jmenovat jen Fedrfechtýřem, tedy probovaným mistrem meče či Markusem zváti se nesměl. V šermířském cechu pražském bylo Markusů mimo hejtmany málo, neboť rok co rok se čekávalo na příchod Markusů cizích. Židé zřejmě byli vylučováni ze škol a zkoušek, ačkoliv potulní Markusové za peníze jim vždy rádi posluhovali. Řád pražských šermířů od Péra byl stvrzen roku 1613 od Matyáše Habsburského. Zrušen byl roku 1730, poněvadž šermíři zabili nějakého studenta. Ostatně šermíři sami mezi sebou dle slov Rudolfova lékaře Kvarinonia škrtili se jako kuřata a zabíjeli se. Tím končí vyprávění o vzniku a podobě šermířského cechu v Čechách za doby Rudolfovi. Chtěl bych vám všem upřímně poděkovat za vaši podporu, ať už na YouTube nebo na Hero Hero, bez vaší pomoci by to nebylo možné. Pokud máte jakékoliv dotazy či náměty na zajímavá témata, neváhejte je napsat do komentářů níže. Děkuji vám, že jste si našli čas poslechnout tento podcast. Naslyšenou někdy příště u nových témat.